Takže dobrý den, dámy a pánové. Já bych jenom v krátkosti k prezentaci, kterou pro vás přináším. Je to vlastně výsledek takzvaného operativního výzkumu, kterou si u nás objednalo Ministerstvo životního prostředí, takže vlastně nebylo v původním návrhu projektu CEVOCH a ono se nám to ještě komplikuje tím, že odpadní voda nebo problematika odpadní vody neřeší jenom centrum CEVOCH, ale i centrum voda, takže já to tady pojmu trošku globálněji, ale vlastně tady se budeme zabývat jak průmyslovými odpadními vodami, tak komunálními, přičemž ty průmyslové jsou právě v tom centru voda. Kromě nás se na tomto výzkumu podílela Přírodovědecká fakulta Univerzity Karlovy a vlastně budu navazovat i na to, co tady říkal pan profesor Zeithaml, myslím, v minulém roce o látek PFAS, kde nás, nás postrašil s mikroplastama, tak tehdy s PFASama. Ale je pravda, že vidíte, že ta problematika, že tyto látky opravdu máme všude a budeme se s nimi setkávat i v následujícím období. On ten název je trošku zkrácený, protože kdyby to byl celý název, tak to bude výskyt látek PFAS v komunálních a průmyslových odpadních vodách a ověření ohlašovacího prahu do integrovaného registru znečišťovatelů. Ale to už nejsem ani schopen na jeden nádech říct, takže jsme to trošku zkrátili. Není důležitý ten nápis, nahoře ten nadpis, důležitý je, co jsme dělali. V podstatě jsme vybrali v průmyslových odpadních vodách 30 průmyslových podniků nebo subjektů, které podléhají zákonu 76 o integrované prevenci a 5 zařízení, které spadaly do kategorie 6.11, tedy průmyslové čistírny odpadních vod. To znamená celkově 35 průmyslových závodů, podniků, čistíren, kde jsme se snažili vzorky odebrat, udělat screening a zjistit, jaké látky PFAS se nám tam vyskytují a pokud bilančně to spočítáme, jestli nám ten nahlašovací práh, což je 0,05 kilo za rok látek PFAS, překročí nebo podkročí a bude teda muset se od roku 25, respektive první ohlašovací povinnost je rok za 24, to znamená na jaře 2025, budou muset se do tohoto registru hlásit. Ty data jsme nějak vyhodnotili a ten práh, o tom jsem mluvil, vlastně ten práh je teďka v novele nařízení vlády 145 roku 2008, což má, myslím, číslo, jestli nepletu, 137 2023 a je platné od 1.7. letošního roku. Tak, tady máme ty látky, které nás zajímají, tady je těch 20 látek, které jsme sledovali v těch průmyslových odpadních vodách, vycházejí z té směrnice Evropského parlamentu a rady, to číslo vidíte na slajdu, a vlastně jsou obsahem té evropské směrnice, které můžete znát i pod názvem Water Drinking Directive. Ty jsou na úrovni Evropské unie pokládány za znepokojivé, jsou to takovýhle krasavice, dole máte strukturní vzorce, abyste si mohli představit, jak asi vypadají, názvy číst nebudu, protože bychom se stejně nezapamatovali. Kde se s těmito látkami můžeme setkat? Tak, jak profesor Zeithaml v loňském roce říkal, úplně všude. V podstatě ty odvětví, kde se nám vyskytují, je výroba automobilů, jsou to plastické hmoty, jsou to kosmetické přípravky, textil, papír, elektrotechnický průmysl, povrchové úpravy, výroba barev a laků, strojírenský průmysl a samozřejmě i tam, kde likvidujeme ty odpadní vody, to znamená v průmyslových čistírnách odpadních vod. Výrobky, které z těchto jednotlivých odvětví vycházejí, jsou hasební pěny pro požárech, tam bohužel těch vzorků moc nemáme, nikdo nám ji nechce dát. Vždycky jsme letěli za hasičema, tak nám s tím utekli. Oni mají houkačku, my neměli, takže to nešlo pořádně. Kuchyňský nádobí z teflonu, goratexový boty a oblečení. U těch potravinových obalů jsme si pomohli, zakázali jsme jednorázové plasty, tak jsme si pořídili papírové kelímky, aby neprotekly a brčka, aby neprotekly, tak jsme si je stříkli PFASama. Kosmetické prostředky, nátěrové hmoty, v nábytku to máme to prostě všude, jedním slovem. Vlevo v té tabulce máte jednotlivé kategorie podle IPPC, vpravo tedy máme ty jednotlivé výroby, ale v podstatě je to, co jsem před chviličkou říkal, jsou to zpracování železných, neželezných kovů, slévárny, jsou to povrchové úpravy, výroby chemických látek, výroby farmaceutických látek,
odstraňování a využívání nebezpečných odpadů a tak dále a tak dále. Výroba buničiny, papíru, tam to vidíme, že bude v podstatě nejvíce. Předúpravy, povrchové úpravy látek, kovů, výrobků a podobně. Tak, tady ta tabulka, už jsme u výsledku, tady tabulka nám říká, že co řádek, to vzorek. Odebírali jsme těch vzorek, bohužel jsme se nedostali všude, ale co řádek, tady máme vzorek a co jsme tam našli. Žlutě označená okénka jsou, kde jsme měli nějaké výskyty vyšší nad mezí stanovitelnosti. To znamená, a teď se pokusím to dát dohromady ty názvy, doufám, že se mi to podaří, takže nejvíc jsme, teď nevím, jestli jak tady použiju, ne, neumím, jak se tady ukázovátko. Tady, takže když to vezmeme zleva, tady máme perfluorpentanovou kyselinu, pak vedle máme perfluorhexanovou kyselinu a perfluorheptanovou kyselinu. Nejčastěji, to jsou nejčastější použitelné. Většina laboratoří dneska umí stanovovat pouze některé zástupce, a to umí zástupce to PFOA, neboli perfluoroktanová kyselina. Z těch sulfonových zástupců, to je naštěstí méně častý výskyt, je to perfluorohexan sulfonová kyselina a perfluoroktan sulfonová kyselina. Když si na to podíváme z hlediska nějakého grafu, kde se nám vyskytují nějaké koncentrace, tuto oblast průmyslových odpadních vod jsme dávali ty vzorky analyzovat do Vysoké školy chemicko-technologické paní docentce Dvořákové na Fakultu potravinářské a biochemické technologie. Měli z nás velikou radost, protože to byly opravdu vzorky, řekněme, hodně znečištěné, to volím slušnější slova, ono by to vyskytovalo jiné slovo, ale nebudu ho tady používat. A jako statistické vyhodnocení jsme použili pomocí koncentrace P95, to znamená, že 95% zjištěných koncentrací se nacházelo pod tou uvedenou hodnotou. Tady je to patrné, a to teda laboratoře určují správně, že nejčastější se nám v těch průmyslových odpadních vodách vyskytuje perfluoroktansulfanová kyselina, což do koncentrací. Samozřejmě, pak jsou tady ještě nějaké další, a ty máte zase na slajdu uvedeny, ale pro ten ohlašovací práh samozřejmě těžko můžeme použít koncentrace, tam potřebujeme bilanční vyjádření. A než k němu přejdeme, tak tady máme ještě v průmyslové odpadní podle kategorii činností, to znamená, že nejčastější výskyty a nejvyšší koncentrace těch látek PFAS jsou u výroby neželezných kovů a povrchové úpravy kovů a potom je to u té výroby papíru a lepenky. Týká se to zvláště toho sběrového papíru, zpracování sběrového papíru. A teď jsme u toho bilančního vyjádření. Ta červená čára označuje ten limit, jako jsem na začátku uváděl, 0,05 kg za rok. A byl to vlastně návrh v tom nařízení vlády. A naším úkolem bylo tedy ověřit, jak na tom ty průmyslové podniky jsou. Když jsme to přepočetli, tak jsme měli vidět, že ten ohlašovací práh by překročili z těch našich 35 subjektů pouze, nebo z 29 nakonec, protože nepustilo nás tam 35, 29 subjektů, dva podniky, a to byla výroba neželezných kovů a povrchová úprava kovů a výroba papíru a lepenky. V podstatě se tam dostali z toho důvodu, že vypouštějí velké množství odpadních vod, vidíte tam 400 tisíc kubíků za rok v jednom případě, druhý podnik 370 tisíc kubíků za rok a poměrně významné koncentrace těch látek PFAS. Pokud by podnik vypouštěl méně vody, tak by vlastně ten limit se dostal pod něj a to byl případ i těch ostatních. To nás uspokojilo, že to není takový velký problém, ty PFAS, jak se říká. To jsme ovšem nevěděli, co najdeme v normálních komunálních čistírnách odpadních vod. Tam jsme dostali za úkol ovzorkovat asi 30 čistíren, protože navíc nebyly finanční prostředky v rámci toho operativního výzkumu a na základě dohody jsme vybrali čistírny nad 30 tisíc ekvivalentních obyvatel. My jsme se pohybovali od těch 30 tisíc ekvivalentních obyvatel do 500 000 ekvivalentních obyvatel. V tabulce vidíte, kolik těch čistíren v těch jednotlivých kategoriích bylo. Teď si trošku asi protiřečím, ale my říkáme, že jsme byli nad kategorii
nad 30 tisíc, ale přesky tam byly dvě, se nám tam vloudily pod 30 tisíc. Ty se nám tam vloudily schválně, protože jsme dostali avízo, že tam ty látky PFAS určitě najdeme. Tak jsme říkali, jo, určitě chceme jít po nich. Kde to jsou, který čistírny, to nesmím říct, protože bych byl asi popraven, takže o tom mluvit bohužel nebudu. Tohle stanovení nám dělala přírodovědecká fakulta, kdy nám nestanovovali pouze těch 20 látek, ale oni umějí víc, oni umějí 40, což byla pro nás zajímavá informace, mohli jsme to případně i porovnávat. Tak a teď nám na ty výsledky, jak to dopadlo. Takže v komunálních čistírnách odpadních vod se nám nejčastěji, vyskytují perfluorpentanová kyselina, perfluorhexanová kyselina a perfluorheptanová kyselina. Ten perfluoroktanová, ta je trošičku menší proti těm průmyslovým podnikům, ale je otázka, kde se tam vzala. Jestli je opravdu z té spotřeby, nebo je z nějakých průmyslových podniků. My bohužel v této fázi toho malého počtu vzorků jsme zatím neoddělili ty vlastně ty průmyslový podniky, do kterých čistírny by nám šly a kde by nám to mohly ovlivňovat. Ale máme tam novinku, máme tam novou látku, která v těch průmyslových odpadních jsme nehledali a asi bychom příště měli, a to je ta 6,2-fluortelomersulfonová kyselina, která z těch dalších 20, což je ten obrázek vpravo, se nám tam vyskytuje. To znamená rekapitulace, tento graf ukazuje těch 20 látek PFAS, které jsou v té směrnici Water Drinking Directive, a těchto dalších 20, To jsou látky, které tam zatím nejsou a je vidno, že bychom tam tuhle látku měli pro sledování dál zařadit. A teď se podíváme na roční látkové otoky, neboli bilanční vyjádření. Pokud se na to podíváme, tak je vidět, že na levé Y-ové ose vidíme kilo za rok látek PFAS a vpravo vidíme ve 100 tisících ekvivalentní obyvatele. Modré sloupce jsou těch 20 látek PFAS, oranžové nebo červené jsou ty látky, těch 40. Máme tam i vyjádřeny těmi zelenými kroužky i ty ekvivalentní obyvatele, aby bylo jasný, kde se tedy pohybujeme. Takže ohlašovací práh, ta hranice těch 0,05 kilo za rok je někde tady schovaná. To tam není prostě vidět. To znamená, že v podstatě až na jednu výjimku všechny komunální čistírny by se musely hlásit do registru, integrovaného registru znečišťovatelů, protože by tento limit překročili. Tím pádem se uvažuje i o variantě, že by se pro ty čistírny nevyjadřoval, ale to nevím, v jaké fázi schvalování tato věc je, že by se neschvaloval ten bilanční limit, ale koncentrační pro ty čistírny, aby v podstatě jsme oddělili ty opravdu, které jsou významné. Protože ty komunální čistírny se nám tam vyskytují z toho důvodu, že vypouštějí ne vysoké koncentrace těch látek PFAS, ale obrovské množství vody. A z tohohle důvodu se nám tam objevují. Takže závěr. To znamená, ze sledovaných těch podniků pouze dva překročili ten ohlašovací práh, ostatní se nám dostali mimo. Samozřejmě otázkou, kdybychom dělali těch podniků více, případně větší škálu těch jednotlivých výrob, ale my jsme vybírali pouze ty kategorie činností, kde jsme ty látky PFAS předpokládali. Látky PFAS detekujeme jak v těch průmyslových, tak v těch komunálních odpadních vodách. V překročení ohlašovacího prahu opravdu závisí ne na vypouštěném množství, ale i na koncentracích. Na tom vypouštěném množství bych řekl, že ta závislost je významnější a do budoucna je třeba opravdu uvažovat o rozšiřování počtu sledovaných látek, zvláště s tím, že těch látek je na tuhle chvíli asi 3000 a pokud zakážeme jednu látku, výrobci si pomůžou nějakou látkou jinou. To znamená, je otázka, jestli nezakázat celou tu skupinu výhledově a nějakým způsobem to neřešit koncepčně. Takže vám asi děkuji za pozornost. Děkujeme za zajímavou přednášku a máme tady pár dotazů. První teda asi se týká používání PFASů na papírová brčka. Dotaz, jestli jsou tedy papírová brčka z vašeho pohledu vůbec nějakým environmentálním přínosem. No já to za přínos nepředpokládám a rovnou říkám, já je nepoužívám radši. Dobře,
Děkuju. Poznám tedy já jako spotřebitel, jestli daný výrobek obsahuje PFASy nebo ne, boty, oblečení a tak dále? No, jestli se někdo chce děsit rovnou předem při nákupu, ale já myslím, že to nepoznáme. Prostě každá tato technologie v podstatě jaksi vodu odpudivá, olejo odpudivá, bylo to tady dneska řečeno taky, prostě nějaký typ látek takovýhle typu musí mít. Jak by, proč by ta látka byla najednou vodu odpudivá? Ta musí být něčím stříknutá. Jasně. A jak se díváte na návrh Evropské unie na zpřísnění, teďkon, co je asi to na zpřísnění čištění odpadních vod, asi teda v kontextu třeba situace v naší zemi, teda, to bych to zúžil. Je ta věc vůbec není jako jednoduchá, čitelná, protože samozřejmě principiálně je to dobře, že budeme zpřísňovat limity, budeme nějakým způsobem k tomu přizpůsobovat. Otázka je v naší republice za kolik a jak rychle. Protože v podstatě dnešní čistírny, i ty, které jsou renovované, dejme tomu, je to rok, dva rok stará rekonstruovaná čistírna, nebude splňovat ty ukazatele podle nové aktualizované směrnice. Ale myslím si, že v tuhle chvíli opravdu je třeba zvážit plusy, mínusy, zvážit, co a jak se má dělat. Protože vemte si, má smysl nasazovat kvartérní čištění na každé malé čistírně, když to bude vypouštět do Vltavy? Je potřeba to vždycky uvážit, jaký to bude mít přínos. Já osobně, já to říkám svůj osobní názor, v podstatě předpokládám, že má smysl nasazovat extrémní způsoby čištění na místech, kde to něco přináší. To znamená, opravdu je to do lokalit s nějakým výskytem vzácných organismů, vzácných ekosystémů, do vodárenských toků a tam, kde to opravdu něco přinese. Bude to stát velmi velké finanční prostředky a mělo by být na druhé straně velmi vážně uvažovat ten efekt. Potom je opravdu otázka, jestli to do té řeky vypouštět takovouhle vodu. A o tom asi pan doktor Foxa řekne víc za chvilku, protože to je ten samý problém, kam tu vodu vypouštět a když ji tu vodu budeme mít, kde nám zase bude chybět.